Oklozech zdejší zastřeštěné arény je podle odhadů domácích zhruba 20 000 lidí, takže domácí pořadatelé jsou taky trošku zklamáni, tak jako byli ti čeští při utkání se Skotskem, protože zdaleka není vyprodáno, protože kapacita tohoto divu krásného stánku je 50 000 pro fotbal. Mareček ve spolupráci s Budělem, Darida a Tomáš Sivok, jednoznačně nejzkušenější hráč v poli, teď namazal Ibrahimovičovi, kterému zkazil radost Tomáš Vaclík, ale druhá obrovská hrubka při rozehrávce českého týmu. Při té Daridově se ještě Berg zakončení nedostal, teď měl Ibrahimovič vydlážděnou cestu až k českému golmanovi. Šelstrém. Krásná přirávka za záda české defenzívy. Fosberg měl kvíči přece jenom o chloupek dál. V podstatě si narazil o Daniela Koláře. Olson. Utekl Skalákovi, nacentroval a Berg dává první gol zápasu. A řekl bych, až nechutně jednoduchý gol z českého pohledu. Olson si nic nedělal z toho, že ho stínuje Skalák, protože ono šlo v podstatě opravdu o stínování. Centr před bránu, kde byl jediný hráč ve žlutém dresu a stačilo to, protože mám pocit, že Marek Suchý podkouzl při jeho bránění a Berg ukázal, že je dobrý útočník, protože míč trefil náramně. Tady se Vaclík mohl tak maximálně podívat za sebe a říct dobrý. Hezky to trefil. Vladislav Krejčí společně s Vitrou. Krejčí. Ještě zabojoval Skalák, který na výborně otevřel pro Kebreselasiho a jeho šránu vytáhl na dřevno Andreas Isaksson. Kebreselasi nestukl úplně přesně na Skaláka, Olson. Ale Kebreselasi dokázal balón vybojovat. A hodně se musel natahovat Andreas Granqvist. Olson se výborně zaběhl na levou stranu a dokázal zase servírovat do veliké šance před Vaclíkovou bránu. Tentokrát to byl Forsberg, kdo mohl skórovat, ale znovu si připisuje skvělý zákrok Tomáš Vaclík. Jiří Skalák hraje o nominaci. Přece jenom po přestupu do Brightonu jeho zápasové vytížení není zdaleka takové, jak to zvyklí z české ligy. Tohle ovšem je Tomáš Sivok. Udělal to výborně a je z toho gól na 1-1. Akrobat Tomáš Sivok si řekl o místo v nějakém hodně dobrém cirkuse, protože už to vypadalo, že přihrávku nemůže stihnout vrátit před branku, ale to byl tedy majstrštyk. Udělal to vyloženě skvěle a Matěj Vidra i s dopomocí Olsona, protože původně hlavička směřovala jiným směrem, dokázal vyrovnat. Chyba, kterou může potrestat Vidra, Isaksson byl hodně rychle z brány a stačil přece jenom trošičku stížit situaci českému forwardovi, ale teď asi nepoděkuje Levickému, který mu připravil tuhle nepříjemnou záležitost na hranici pokutového území. Jindele. Jeho přihrávka se nesetkala s úspěchem, takže musí přepnout do bránícího módu. Vladislav Krejčí vyčkával, komu pošle přihrávku. Nakonec z toho byla velká šance. Nilsson. Ibrahimovič. Vůbec netrafil. Granqvist. Ilimark. Ibrahimovič tentokrát provětral levou nohu, ale ani s ním mu zakončení nevyšlo úplně nejlépe. Dává příležitost Švédům zase podnikat nějaká útočná alotria, třeba právě Ibrahimovič. Vaclík předvedl vynikající zákrok, protože už byl na cestě k levé tyči. Přesto dokázal ještě Hilly Markovu ránu vykopnout. To nebylo vůbec nic jednoduchého.
Krejčí si hezky pustil balón kolem Salomonsona. A tohle je tutovka, nebyla, protože Jiří Skalák prostě nedosáhl na Krejčího centr. Olson. Výborně se nad všechny protihráče dostal Ibrahimovič, ale nedokázal mít štrknout správným směrem. Tentokrát mu měl být překážkou Marek Suchý, ale tak moc to nevypadalo. Kde ty ho nenechala česká obrana hlavičkovat? Byl to Martin Friedek, který se opřel do švédského útočníka. Tohle je zákrok na penaltu. Rozehráno všem rohový kop a byla z toho velká příležitost. Prosadil se Aleksandr Miloševič. A potvrzuje se, že střílení branek to je v současné době ta největší potíž na straně týmu Pavla Vrby. To, že jeden gol v zápase dostanete, to se prostě stává. I když uhrát už taky něco na nulu by neškodilo. Ale jak říkám, dostat jeden gol není taková ostuda, ale s tím střílením branek je to neveselé. Bude na čem pracovat směrem k mistrovství Evropy. Branku ale tentokrát nedal ani Zlatan Ibrahimovič, to může být potěcha pro českou defenzívu. Ovšem ostatním už se bude mluvit pochopitelně ve studiu s Petrem Kubáskem a jeho hosty. Já vám přeju ze 100 gólů hezký zbytek večera.